Krásný den a dnešním tématem je, jak zastavit vliv manipulátora ve vašem životě. Manipulátoři jsou lidé, s kterými se setkáváme. Někdy to víme, někdy to velmi ostře pociťujeme na kvalitě našeho života, alespoň po určitou dobu. Někdy si to uvědomit nemusíme, pokud zrovna nejsme v ohnisku jejich zájmu a nemáme s nima natolik blízkou vazbu, abychom je detekovali nebo abychom je poznali. Každopádně manipulátoři chtějí moc nad druhými lidmi. A není to žádná jejich jakoby nevědomá, podvědomá akce, ale je to vždycky vědomé konání, které vede k cíli, po kterém oni touží. Většina manipulátorů má jasné a konkrétní schéma, podle kterého postupují, ať jde o vztah zaměstnanec, zaměstnavatel, nebo ať jde o vztah partnerský, ať jde o vztah rodič dítě, je to úplně jedno. To schéma je pořád stejný. Ten první bod toho schématu je, že vás musí manipulátor poměrně dobře poznat. To znamená, že ze začátku těchto vztahů, ať už je teda na té straně partner nebo partnerka nebo zaměstnavatel nebo i rodič, bývá taková ta představa, že to je někdo naprosto úžasný, protože ten člověk se zpočátku takto chová. On vám naslouchá, a to velmi pozorně, protože zjišťuje vaše potřeby a potom, když vlastně o těch potřebách ví, tak se je snaží bezodkladně naplňovat. To znamená, že vám dává přesně to, co vám chybí. Ať už to jsou dárky, ať už to je láska, ať už to je obětí, ať už to je pocit sounáležitosti, ať už je to podpora, pokud zrovna míříte k nějakému svému cíli. Zkrátka ten člověk vám zpočátku dává přesně to, po čem toužíte. To znamená, vy se s ním cítíte perfektně, cítíte se přijímaní, cítíte se milovaní, cítíte se šťastní a máte vlastně pocit, ať už jde opravdu o jakýkoliv vztah, že ten vztah je perfektní. Takže se můžete cítit dobře v práci, děti se v takovou chvíli, než se ten rodič projeví, cítí dobře doma, mají pocit, že mají nejlepšího tatínka nebo maminku na světě, partnerky se cítí dobře, protože jejich partner je na rukou nosí a tak dále. Problém je, že kromě toho, že manipulátor si zjišťuje vaše potřeby, aby nějakým způsobem je naplnil a aby vás učinil šťastnými, tak si zároveň zjišťuje také vaše slabosti. A v rámci toho naslouchání se mu většinou svěříte. Otevřete se víc než třeba obvykle. Svěřujete se s tím, co vás trápí, svěřujete se s tím, kdo vám ublížil, nebo komu jste ublížili vy. Svěřujete se prostě se zákoutími svojí duše, protože máte pocit, že jste vedle někoho, koho to opravdu zajímá, kdo se na to ptá a jste přesvědčeni o tom, že by ten člověk to nikdy nezneužil. Problém je, že dochází poté k naprosto iluzorní představě, že to tak bude pořád a že prostě jste našli jakoby vztah svých snů, anebo že jste v tom zaměstnaneckém poměru svých snů, prostě se cítíte perfektně. No, v určité fázi, když už manipulátor toho ví o vás víc než dost, tak začne veškeré tyto informace postupně zneužívat. Jsou to takové ty první šokující situace, kdy on vlastně vám do té doby všechno dává, vy máte pocit, že je ideální a najednou si podmíní přísun pozornosti ničím jiným. To znamená, že dojde k tomu, že abyste dál dostávali tu jeho pozornost, na kterou už jste si zvykli a která nějakým způsobem vám dělá dobře, tak se o ní musíte něčím zasloužit, něčím navíc. Takže najednou začne na vás klást nároky a tak dále. Vy máte v takovou chvíli jako zvláštní pocit, protože tím, že vám napřed všechno dával a tím, že jste měli pocit, že je ideální a že vás tak bere a že všecko klape, tak tou změnou toho jeho chování vlastně nehledáte tu příčinu v tom, že by on nebo u něj bylo něco špatného,
ale hledáte ji u sebe. To znamená, máte pocit, že musíte udělat cokoliv, aby se k vám tento člověk choval jako dřív. A musíte jakoby napravit to, co jste pokazili, aby se to prostě dostalo zase do té roviny, kdy jste z něj čerpali ty dobré pocity a emoce, kdy vám s ním bylo dobře a kdy nějakým způsobem jste měli pocit, že to je ideální. Takže váš největší protivník není ten manipulátor jako takový, ale to je spíš vaše důvěra v to, že vy vlastně za nic nestojíte a on vám říká pravdu. Takže většinou tito lidé potom používají věty, jakože když uděláte tohle, tak bude tohle a snaží se vás jakoby trošku i schodit. Ale vy furt máte jako pocit, že jste třeba polevili, že jste najednou pomalejší. Zkrátka hledáte tu chybu u sebe. No, co s tím? Na manipulátora platí dvě hlavní metody, z nichž teda každá má úplně jiný princip. Ta první metoda je o tom, že mu nalijete jeho vlastního vína a jde o to, že to, co on vám dělá, to, co on vám vyčítá a to, co on vám říká, to primárně bolí i jeho. Má s tím prostě vnitřní problém a proto to dělá vám, protože jeho samotného něco podobného trýzní. Například, pokud je muž extrémně žárlivý, kontroluje vás, nikam vás nechce pouštět a tak dále, tak má primárně obrovský strach z toho, že se s ním rozejdete, že ten vztah ukončíte. Proto dělá to, co dělá. A ve chvíli, kdy vy mu chcete vlastně dát ochutnat tý jeho medicíny a řeknete mu, že s ním teda končíte, tak se zalekne a bude konfrontovaný s tím, že má od vás zpětnou vazbu a že příčinou vašeho rozhodnutí je jeho chování. Pokud vy mu ještě dovedete říct, že od něj odcházíte, protože už nebudete nadále akceptovat toto jeho chování, tak ho dostanete do velmi silné konfrontace mezi jeho hlasy v jeho hlavě, protože on vlastně si bude myslet nebo bude přesvědčen o tom, že způsobil to, že vám bez něj bude ještě líp a toho bude poměrně dost rýznit, protože to nepředpokládá, že byste se z toho kruhu té jeho manipulace tímto krokem dokázali vymanit. Problém je, že ve chvíli, kdy si vyberete tento krok, tak se de facto chováte podobně jako ten jedinec. Jo, to znamená, je to svým způsobem taky další forma manipulace, a není to úplně ideální, co se týče energetického vyzařování, protože, jak už víme, tak zákon rezonance funguje pořád a mohlo by se vám velmi brzy stát tady po té akci, že i kdybyste ji dotáhli do konce, že vám do života vkročí další manipulátor, třeba v práci. Takže by to velmi účinné v chvíli, kde opravdu už nedefinám, tak já ho nedoporučuju. Vám doporučuji metodu číslo 2, která je sice malinko komplikovanější v tom, ale má nedostatečné následky. Té metodě jsem dala takový zkrácený název vymanit se ze sítě. A je to vlastně o tom, že ať vám ten daný člověk vyhrožuje čímkoliv, že jinak nenaplní vaše potřeby, nebo že od vás odejde, nebo že vás vyhodí z práce, ty věci se většinou stupňují, takže už opravdu potom jde o takový ten stres, že vy se furt snažíte zavděčit a on pořád stupňuje ty výhrušky a vy máte z toho hrozný strach a vlastně zrychlujete to svoje tempo a je vám čím dál tím hůř a hůř a hůř. Tak já vám doporučuji tuto metodu, kdy ať vám vyhrožuje úplně čímkoliv, co vám napadne, tak vy se nenecháte chytit do té sítě. To znamená, že on chce, abyste ho prosili, že se napravíte, potom zase přitlačí, vy zase zrychlíte to tempo a tak pořád dokola. Moje rada je, nepřistupujte na to a přijměte v klidu a bez emocí to, co vám nabízí. To, čím vám vyhrožuje.
Já vím, že to zní velmi složitě v určité chvíli, když prostě máte strach o živobytí nebo máte strach o partnerství, protože i když se člověk takhle chová, tak s ním třeba máte děti, anebo ho máte pořád nějakým způsobem rádi a tak dále. Ale v 90% případů, pokud ten člověk zaregistruje, že mu dovedete, takovým tím vyrovnaným hlasem říct, že to teda přijímáte. To znamená, chceš se rozejít, dobře. Chceš mě vyhodit z práce, dobře. Zkusím se poohlídnout po něčem jiném. Pokud takto zareagujete, tak více jak v 90% případů k tomu nikdy nedojde. Ten člověk se strašně lekne, že mu ta oběť, jako vy, chce z té sítě vyklouznout, že se chce odpojit a většinou zacouvá. A pokud to uděláte jednou, dvakrát nebo třikrát, tak potom už nebudete mít z toho ani takovej ten strach nebo tu obavu nebo to napětí, protože budete vědět, že málo který ten člověk to dotáhne do konce. On má totiž větší strach než vy, i když to tak vůbec nevypadá. Takže z mého pohledu odpojte se a staňte se mnohem vyzrálejší verzí sama sebe a přestaňte si brát osobně chování jiných lidí. Takže ještě jednou můžete manipulátora zastavit buď první metodou, která spočívá v tom, že mu vlastně vrátíte to, co dělá on vám. Tuto metodu opravdu nedoporučuji z toho energetického hlediska, ale pokud ji použijete jednorázově v krizi, zas tak moc se nestane. Ta druhá metoda je v tom, že přijmete všechny pseudodárky, které vám nabízí. To znamená, ať vám vyhrožuje čímkoliv, zkuste se odpojit, zkuste na to koukat z nadhledu a řekněte, že teda s tím souhlasíte a že se podle toho zařídíte. A pak vykliďte pole a uvidíte, co se začne dít. Vyzkoušejte si to na nějakých menších manipulacích s lidmi, který vám nejsou třeba až tak úplně blízko. A uvidíte, že ti lidé to směrem k vám přestanou dělat, protože tam ztratí ten energetický potenciál, který z vás čerpali. Já pevně věřím, že vám tyto dvě metody pomůžou v tom, abyste se vypořádali s lidmi, kteří v našem životě vesměs nemají co dělat.